Adam Jakubkovič ze Slovácka tady nastřelil nejvíc gólů. Je to tvoje první střelecká trofej v kariéře? Určitě ne. Měl jsem jich docela hodně už. Takže jsi vyložený střelec od malička, od kdy hraješ fotbal? Ano. A máš po někom geny, po tatínkovi, po dědečkovi? Po taťkovi, ten taky byl útočník a hodně dával góly. Co považuješ za své silné stránky a co by si ještě potřeboval zlepšit? Tak potřeboval bych zlepšit určitě tělo a jsem jakože takový mrštný a rychlý a to je moje výhoda. Takže se dostáváš do zakončení hlavně pohybem? Ano. A tvoji oblíbený druh střelby levou, pravou, hlavou, je ti to jedno? No, oboma nohama. Jaký máš střelecký vzor? Cristiano Ronaldo. Kam by si to chtěl ve své fotbalové kariéře dotáhnout? Do reprezentace. A do jakého klubu? Asi do Realu Madrid.